Dobrý den, dámy a pánové, a vítám vás u prvního videa v tomto roce. A bude to zajímavé video, protože si popovídáme o tom, co se stalo. Například to, že mám 4000 odběratelů, tak to vás určitě bude všechny zajímat. Tak vám řeknu, co mně se stalo v minulém roce. Například to, že jsem si našel novou práci. No a vysvětlím taky, proč nebyly na standardu videa za posledních pár několik měsíců a jaké videa tak budou následovat v roce dalším. Dámy a pánové, vydali jsme se, prosím vás, do Grébovky, což je takový park v Praze. Za mnou můžete vidět krásy noční Prahy, možná se nám tady za chviličku setmí. A proč jsem se tady vydal? Protože jsem si řekl, že trošičku zabilancuju nad tím, co se odehrálo na Standa Show za minulý rok a řeknu vám, co bude následovat rok příští. Jedna z těch podstatných změn, pro mě možná nejpodstatnější, tak je to, že jsem dosáhl čísla 4000 odběratelů. A tady tak pochopitelně musím pochválit sám sebe, protože se mi to povedlo. Já si pamatuju, že když jsme ještě kdysi dávno točili Let's Play Minecraftu s Márou, když tak napište do komentářů, pokud si to pamatujete, tak jsme s Márou slavili 1000 odběratelů. A Mára v té době říkal, že bychom si teďka měli dát nějaký vyšší cíl, protože my jsme si vždycky dávali jenom dvojnásobky. Takže jako další cíl se nabízal 2000. A Mára říkal, hele Stando, pojďme to prubnout, dáme si jako další cíl 5000 odběratelů. A já vím, že v té době tak mi to přišel cíl jako naprosto mimo tento vesmír. Vím, jak dlouho jsme tu tisícovku hlídali, jak dlouho jsme se na ní těšili. A teďka koukejte na Standa Show, uplynulo jenom pár let, sakra, a k tomu číslu 5000 se blížím. A já jsem si řekl, že by bylo dobrý, když bych si teďka nastavil taky nějaký vyšší cíl. Nebudu si nastavovat 5000 nebo 10000, víte co? Já si nastavím cíl 100 000 odběratelů. Zkusím se dostat na 100 000 odběratelů. Nevím, jestli se mi to podaří tento rok, ale je to můj cíl. Protože já si myslím, že vy všichni, kteří na Standa Show koukáte, bez ohledu na to, jestli jste noví nebo staří fanoušci, tak na něj koukáte na Standa Show z jednoho důvodu, a to je prostě ten důvod, že je to jeden z mála normálních YouTube kanálů na českém YouTube. Jak s oblibou prostě říkám, nedělám videa pro děcka, já vám můžu slíbit, že ani další rok nebudu dělat videa pro děcka. Já nedělám videa pro děcka, on to jako zní jako slogan, ale je tady dost jedna podstatná věc, která se v tom odráží. A to je to, že já dělám videa pro určitý typ publika. A to publikum, tak jsou lidé, kteří si vybírají to, na koho na YouTube budou koukat. Jsem se teďka nedávno bavil s Alžbětou. Alžběta mi řekla takový zajímavý poznatek, že si myslí, že lidé, kteří koukají na Standa Show, tak jsou lidé, kteří neodebírají nějaký jako velký množství odběratelů, kteří si vybírají, na koho budou koukat, kteří si vybírají, na koho kliknou na to tlačítko odběr, no a toho si vážím. Já pochopitelně bych mohl dělat videa, u kterých vím, že by měly 10 000 zhlídnutí, ale víte, já mám strach z jedné věci, mám strach z toho, že by se na Standa Show dostalo spoustu děcek, které bych tam nechtěl. A ve chvíli, kdyby jsem dělal pro publiku, které nemám rád, tak by mě to nebavilo. Takže já jsem radši, když ti odběratelé rostou pomalu, ale když si můžu těch lidí, kteří na moje videa koukají, tak vážit. A já si myslím, že toto se nám na Standa Show pořád ještě daří. Obávám se toho, bojím se, že to někdy nastane, ale zatím tak je to v pohodě. A já za tohle, tak vám moc děkuju, protože toto tak není moje práce. Moje práce je to, že dělám videa. Ale vaší práci je to, že na ty videa koukáte, že dobře komentujete, že nepíšete kraviny pod ty videa, že jde vidět, že nejste děcka, a to je ten motor, který mě posouvá dále. Takže toliko ke 4000 odběratelům, budu se těšit na dalších 100 000, budu se těšit na spolupráci s vámi a uvidíme, jak to během následujícího roku bude. Já jsem měl minulý rok takový jeden problém a ten problém tak se jmenoval, že jsem prostě ichtyl a rozhodl jsem se, že můj život, který byl jako dost spořádaný a dost jako klidnej, takže trošičku rozházím. Začalo to v září, když jsem se rozhodl po 3 letech odstěhovat. Odstěhovali jsme se s přítelkyní do nového bytu, což byla jako... Stěhování je strašný oprus. Nevím, jestli jste se stěhovali někdy. Takové to říkadlo, že radši 3x vyhořet, než se jednou stěhovat, tak bohužel musím říct, že možná na tom je trošičku něco pravdy. Nicméně mě to nestačilo, proto jsem se rozhodnul, že v listopadu změním po 3 letech i práci a začal jsem chodit do nové práce. Já jsem ještě neřekl nikdy, co to za práce je, tak v tomto videu tak vám to řeknu. Dostal jsem se do firmy Seznam.cz, což vám možná jako přijde WTF, co zrovna jako Standa tak dělá v Seznamu. Seznam tak má firmu, která se jmenuje Stream.cz. A to už vám možná přijde trošičku známější. Vzali mě do Seznamu na pozici takzvaného
prosím vás, produktového manažera Stream.cz, což v zásadě znamená to, že mám na starosti to, aby na streamu videa k vám dopluly tou nejjednodušší cestou, abyste se mohli na streamácky videa dívat pohodlně, ať na počítači, tak na mobilu, tak na televizi, podle toho, kde zrovna sedíte, a to je teďka mojí prací. Což vy, kteří mě znáte, tak uznáte, že je to práce, která mě dost nabíjí a která mě dost baví, protože je to přesně to, co umím. Zas na druhou stranu já jsem řešil takový problém, a to je ten, že 8 hodin denně dělám v práci online video a pak přijdu domů a měl jsem znova dělat online video na Standa Show, což je takový jako... Bojoval jsem s tím, protože předtím Standa Show pro mě byl koníček a teďka se to trošičku stalo i mojí prací a proto nevycházely videa. A já jsem dumal nad tím, jak z téhle jako slepé uličky ven. A psal jsem to i na Facebook a vy prostě víte, že je pro mě důležitý, aby mě to bavilo a aby se v tom viděl nějaký smysl. Ten jsem na chviličku ztratil a teďka po dlouhém dumání přes Vánoce, nejenom přes Vánoce, po dlouhém dumání v několika 20-minutových sprchách, protože ve sprše se mi nejlíp přemýšlí, tak mi napadlo, že Standa Show prostě udělám ještě méně pro děcka, udělám z toho seriózní kanál. Řekl jsem si, že ty témata, kterými se budu zabývat do nového roku, tak je technologie, společnost, média, politika, ještě něco jsem tam měl. Tyhle ty 4 základní témata, které znám nazpaměť a nikdy se nespletu, když je někde vyjmenovávám. A takový videa budu dělat. Souvisí s tím jedna úprava, už nebude prosím vás povídání takovým stylem, jak jste ho znali. Já vím, teďka spousta z vás tak začíná pomaličku natahovat před počítačema a možná budete ještě za další chvíličku brečet. Jde o to, že já bohužel, ta práce je náročná a já už nemám čas na to, aby jsem dělal pravidelné streamy. Jednou to nastat muselo, ale já jsem vám sliboval, že Standa Show budu dělat vždycky, takže to, že končí povídání, neznamená, že končí Standa Show, ba naopak. Kásty a povídání v nějaké formě bude i do budoucna, nicméně bude trošičku jinou formou než doposavat, nebudou to prostě živé streamy. Na co se můžete těšit? Můžete se těšit na spoustu videí. Já si dávám teďka takový závazek, že bych chtěl vydat tento rok jedno video týdně. Já vím, že hardcore youtubeři, kteří se tím živí, tak vydávají prostě několik videí týdně, mají ještě několik kanálů, bonusových kanálů a podobně. To já bohužel jako nestíhám, za to se vám omlouvám. Ale zkusím vydat každý týden jedno video, doufám, že o to kvalitnější a zábavnější to video bude. Takže to je můj závazek do příštího roku. Příští rok má 54 týdnů, že jo? 52 týdnů má příští rok. A to znamená 52 super videí na Standa Show. Nedělám videa pro děcka a nebudu dělat videa pro děcka ještě více než rok minulý. Mám spoustu témat, můžete se těšit třeba teďka na recenzi Apple TV. Pokud už vyšla ta recenze, tak ji tady někde vidíte nahoře jako odkaz, tak si určitě proklikněte. Pokud nevyšla, tak dejte odběr a očekávejte, že to video vyjde. Dámy a pánové, to je asi všechno, co jsem vám chtěl říct. Poděkovat za 4000 odběratelů, říct, kde pracuji, to jsem chtěl, co bude se Standa Show nového do nového roku. Já doufám, že vám se bude v novém roce dařit, protože jsem vám ještě nepopřál do nového roku, tak ať se vám daří, ať se vám splní všechny věci, které vám bohužel v minulém roce nevyšly, nebo jste je třeba nestihli. A já se pokusím třeba i mými videi, tak vás nějakým způsobem znalostně obohatit, aby v životě tak vám to šlo líp a třeba jste se měli nad čím zamýšlet a doufám, že vás budou videa i v příštím roce bavit. Tak jo, do té doby, tak se mějte fanfárově, dejte like, pokud se vám video líbilo, napište do komentářů, pokud něco z toho, o čem jsem mluvil, tak se vám nelíbí, nebo naopak, co oceňujete, co se vám líbí, a napište mi, dejte mi vědět, jakým směrem byste vy směřovali Standa Show na mém místě, protože, jak říkám, vážím si vašich názorů a už několikrát se stalo, že jste mi napsali nějaký podnět, který já jsem potom zapracoval přímo do vysílání. Takže dávejte mi nápady, já jsem za ně moc rád, budu se na vás těšit příště, do té doby se mějte fanfárově, čus a píte džus.